Dětský smích se rozezněl kulturním domem v Bolaticích při slavnostní akci vítání občánků. Všechny přítomné děti se narodily v minulém roce. Je hodně, celkem 54, tak máme zaplněný celý sál kulturního domu. Jsme moc rádi, že se nám rodí tolik dětí. Sice teď se nám narodilo více chlapců jako dívek, přes 30 kluků a jenom 20 děvčat, ale já myslím, že to vůbec nevadí. Důležité je, že jsou všechny děti zdravé, šťastné a žijí ve spokojených rodinách. Zrodil se člověk, hebounky axamit, medový květ. Zrodil se člověk a objevuje pozemský náš svět. Krásným zpestřením bylo vystoupení starších kolegů z mateřské a základní školy. Moc děkuji všem rodičům, že mají děti, že se toho nebojí a přeji jim, aby jejich děti byly zdravé, šťastné, spokojené, stejně jako jejich rodiče. Na každého rodiče čekali mimo upřímné gratulace také krásné dárky. Rodiče obdrželi od nás jednak finanční dár a také obdrželi osušku se jménem svého dítěte. Maminky dostali kytičku a také děti na památku obdrželi pamětní list o tom, že dnes byli uvítáni do velké rodiny obce Bolatice. Připíme si na zdraví našich nových občánků, kteří přišli na svět v roce 2011. Samozřejmě v tom přípitku můžete pokračovat dál. Dětem přišly popřát také sudičky v podání místních seniorek. Děkuji paní učitelkám za přípravu dětí na vystoupení a všem, kteří se podíleli na této kulturní akci. Tato sváteční událost byla oslavou života, radosti a lásky z Bolatic Markéta Jiníková.